Jídlo neroste v supermarketech, ale na polích a proto se na konci žní slaví svátek sklizně. Ty středočeské dožínky se oslavily v Lysé nad Labem velkolepě jako každý rok. Oslavujeme vlastně zemědělství, konec žní a ten potravinářský a zemědělský rok. Dnes jsme tu ocenili 5 zemědělských hospodářů středočeského kraje. Mezi 5 oceněnými zemědělci byli například manželé Hančovi z farmy Vraňany, které znáte především díky samosběru jahod. Letošní sezóna byla opět krásná jako každá, nebyla jednoduchá, ale i tak jsme si ji všichni užili, sklidili jsme spoustu úžasných vraňanských jahod. A i přesto sucho, které nás na počátku roku trápilo, tak hodnotíme sklizeň jako velmi povedenou. A čekali jste ocenění? Ocenění pro nás bylo velkým překvapením, nečekali jsme to. Samozřejmě nějaký čas dopředu jsme věděli, že jsme to získali, aby jsme na to byli připraveni, ale že nás vyberou takhle ve středočeském kraji, to jsme vůbec netušili. Jak se dařilo o kousek dál u Příbramy, nám prozradil další oceněný zemědělec, tentokrát z farmy Křepenice. Letošní sezóna byla průměrná, ceny bohužel jsou horší. Takže průměrná sklizeň, ceny podprůměrný, zatím jsme neprodali. Letošní program středočeských dožínek potěšil snad všechny nadšence dobrého jídla, zahrádkáře, chovatele, ale i příznivce technologických inovací. Vnitřní prostory výstaviště nabízely bohatou paletu domácích produktů od cibulovin po tradiční i netradiční potraviny, nebo třeba i zahradní nábytek. Naopak na venkovní ploše bylo možné zakoupit například ovocné stromky, protože právě podzim je ideální čas na jejich výsadbu. A také jsme vyhlásili soutěž, která se jmenuje Potravinářský výrobek středočeského kraje, kde se můžou malé a střední podniky přihlašovat do soutěže. My jsme letos také změnili kategorie, vyškrtli jsme jednu kategorii lahůdek, kde se nám nikdo nehlásil a přidali jsme 3 kategorie, které nám odpovídají nějakým trendům právě v té výživě. Jsou to biopotraviny, jsou to veganské potraviny a pak bezlepkové a bezlaktózové potraviny. Pro televizi Praha, Monika Rusová.